toto je ta země zaslíbená, mlékem a strdím oplývající. Co nás tu asi čeká? Přemysl Oráč, to byla kariéra. Táhnou se s tím až ze Soluně. Zlatá bula sicilská, to se bude dobře pamatovat. Díky novým technologiím Karlův most přetrvá věky. S pravdou se musí opatrně, mistře je ne. Pokus Jiříka z Poděbrad o jednotnou Evropu přichází bohužel trochu brzy. Rudolf II. Byl velký milovník vědy a umění. Tady na Bílé hoře začala 30letá válka. Ta vyčerpala celou Evropu. No já si... To si schnell. A toto jsou obrozenci. Nebýt jich, měli bychom míň problémů s cizími jazyky. V Dačicích začala vítězná cesta kostky cukru světem. Samá válka. Oh! To byl zmatek, co? Teď už by to ale snad mohlo vydržet. Tak zase zpátky v Evropě. Ale my Češi jsme mistři ve stížnostech. Praotče, vždyť se v té unii bez hranic rozpustíme jako ta naše kostka cukru. Jen počkejte na rok 2009. To budou Češi unii předsedat. To bude teprve Evropa mrkat, co je to byrokracie. Škoda, že to máme jenom na půl roku.